Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na tu zateplenou bundu od společnosti Carinthia. Jdeme na to. G-Loft MIG 4.0, tak to je označení téhle parádní bundy od rakouské společnosti Carinthia. Jedná se o opravdu takovou středně zateplenou bundu, což nám vlastně vyjadřuje i to MIG v tom názvu. Není to military gear, jako je to například u Tilaku, ale jedná se o označení Medium Insulated Garment, to znamená taková středně zateplená bunda. Jedná se tedy o bundu, kterou si úplně v pohodě vezmete do -5 do -10 stupňů, jelikož má v sobě materiál G-Loft, k tomu se za chvíličku dostaneme. Nicméně je to taková taktická bunda se spoustou různých prvků, které jsou opravdu velký. Co je na ní zajímavý, tak mi přijde, že mi je trošku větší. Ačkoliv mám od Carinthia prakticky všechno v XL, tak tady si myslím, že bych možná zvládnul i to L, jelikož opravdu tam hodně prostoru. Zase díky tomu tam nacpu vlněný svetr a víceméně s tím můžu se vydat asi kamkoliv, ale i tak mi přijde, že je trošičku větší konstrukce než standardně. Takže mám 185 cm, 105 kg a jak je vidět, drží na mě takhle, takže to si samozřejmě můžete potom zauvažovat, jestli se budete na tohle s tou bundou rozhodovat. V tom případě bych měl určitě zmínit i cenu, dostáváme se tady na 9,5 tisíce koruny za tu pěknou bundu. Je to hodně nebo je to málo? Já si myslím, že to je úplně akorát, jelikož je tady spousta zajímavých materiálů a ta konstrukce je zkrátka zvládnutá bezvadně. U konstrukce bychom mohli začít, líbí se mi, jakým způsobem na vás ta bunda sedí. Když si ji vezmete, tak mohli jste to vidět třeba i u té softshellky Special Forces, nahoru do ička vám dám odkaz, a ty věci na vás zkrátka padnou jak kulitý, což je super. Takže opravdu já se v tom můžu svobodně hejbat, nikdy mi to neleze, nemusím to moc řešit. Zádový dílec je prodloužený, takže to dává tak nějak celkově smysl. A opravdu mi přijde, že tady to 3D mapování, kterým vlastně ta bunda byla dělaná, 3D mapování těla a potom nějaká termokamera a tak dál, pak se zase volilo, kde bude to zateplení jaký a tak dál, což si myslím, že je super, tak tady je vidět, že to přineslo svoje ovoce. Zároveň, když se bavíme o tom sledování v kameře, tak ta bunda má udělaný ten materiál i švy tak, aby to co nejméně vyzařovalo toho našeho IR záření, takže potom to je samozřejmě mnohem méně vidět v nějakým nočku nebo v něčem podobným. Tak, materiály. Vnější vnitřní materiál 100% polyamid, tedy takový počívka, a ten vrchní materiál, co se týče toho zateplení, tak tady máme materiál G-Loft, jak už jsem zmiňoval, a to potom ve 125 gramech na těle a 80 gramech na rukávech, což si myslím, že je úplně super, naprosto to stačí, není to žádná šílená SE12 od Snuckpeku, ale je to opravdu taková bunda akorát, krásně se nosí, pěkně na tom těle sedí. Co se mi líbí, tak to samozřejmě, že tady je nějaký G-Loft a takovéhle věci je super, ale my tady máme ještě i windstopper od společnosti Gore, což je membrána, která zabraňuje profouknutí, takže tady zase je jasně další plus, a to není jediný materiál, který tady najdeme. Máme tady dokonce ještě i jeden materiál, takhle, který nám supluje takový prvky, které jsou zkrátka hodně namáhaný, a to je kordura. Takže ať už se jedná o zapínání těch konců rukávů, ať už se jedná o ramena, ať už se jedná o spodky rukávů, všechno to je udělané vlastně z té kordury, což nám zvyšuje tu houževnatost, tu odolnost té bundy, což si myslím, že je zase super, a pak tady už jakoby ta cena začíná dávat smysl. Tak, pojďme si projít ty prvky. Natáhnu ruce před sebe, jak jsem říkal, pěkná manžeta, můžu to díky tomu stáhnout. Zároveň tady mám takovej vnitřní náplet, zase takový vnitřní rukáv, který mi zabraňuje tomu teplému vzduchu, aby šel ven, což je super. Pak půjdu vejš, najdu tady první rukávovou kapsu na nějaké drobnosti a jídíčko, něco podobného. Tady mám další rukávovou kapsu pro praváky i pro leváky, takže nikdo tady není zvýhodňovaný, a zároveň uvnitř potom najdu takový malý pořadač a i takový shock cord, takže tam můžu přidělat například nějaký klíče nebo podobné věci. Na ramenou potom možnost, nebo na rukávech potom možnost umístění nějakého rozlišováku, jednotka, vlajka, cokoliv takového, a pak tady mám ještě jednu malinkou takhle nahoře, třeba právě na vlaječku, anebo nějaký friendofou rozlišovák, něco podobného. Tak, půjdu pěkně nahoru, jak jsem říkal, mám tady zesílený ramena tou kordurou, což je super, jelikož batoh mi nebude dělat problém, a zároveň, když bude třeba trošku pršet a něco podobného, tak mi to i trošku víc ochrání vůči tomu dešti. Pěkný vysoký límec, uvnitř límce najdete mikroflís, stejně tak i uvnitř kapes.
takže vlastně vám to krásně hřeje na ten krk. Kdyby tady byl ten polyamid, což je vlastně ten základní materiál, tak by to studilo, to by bylo nepříjemný. Takže super, že tady máme ten mikroflíz a potom v těch kapsách si můžete krásně ohřát ruce, že za mě super. Když potom to zapnu až nahoru, krásně si do toho schovám bradu, zároveň tady můj oblíbený čingard a pochopitelně i kapuca. Ale ta kapuca není součástí límce, což je tady naprosto super, jelikož kapuca součástí límce je pro mě takovej poměrně záporný parametr, ale tady je to samozřejmě zvlášť. A kapuca sama o sobě je zateplená a má tady takový leg shield a samozřejmě si ji můžu nastavovat co do objemu, obvodu a podobných takových parametrů, rozměrů, takže to je zase další plus, ale samozřejmě i standard. Tak, YKK zip s 2 jezdcema, jeden druhý, takže v okamžiku, kdy budu mít nějaký úvazek, nebo se potřebuji dostat k opasku, nebo například si to trošku vyvětrat, klidně můžu, druhý zip nebo druhý jezdec pěkně ze spoda, no a pochopitelně i mám tady takovýhle pěkný ventilační otvory. Ty už nejsou umístěný na té konstrukci, na tom trupu, ale máme vlastně tady takhle na rukávek ze spoda, takže to můžu rozepnout, trošku vyvětrat a mít tam zase nějakou tu komfortní pohodu. Další kapsy potom najdu tady, jsou vysoko pěkně umístěný, je to samozřejmě kvůli tomu, abych mohl mít nějaký bedrák, něco podobného, aby mi to tady nepřekáželo. Uvnitř potom najdu stahování kapuci. Co do roztahování, tak pochopitelně si můžu stáhnout i spodní část té bundy, pěkně zaizolovat, aby mě to pěkně obepnulo a nepustil to žádný studený vzduch dovnitř. Zevnitř potom najdu pěknou légu, která nám chrání ten zip. Najdu tady 2 takovýhle kapsy. Jedna a druhá jsou hezky udělané ze síťoviny, takže jenom kouknete a vidíte, co tam je, naprosto bez problémů. Přátelé, tohle to byla bunda MIG od společnosti Carinthia. Je to pěkná G-loftová bunda, která je hezky zateplená, zároveň má pěkný střih a věřím, že vás podpoří na veškeré aktivitě, kterou si na ní připravíte. No a nezapomeňte, že jste to viděli u nás na kanálu Permy Shopu. Přátelé, děkuji ještě jednou za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.